Dobrý den, dnes jsou tu Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Pojďme rovnou na krátký přehled zpráv. Student vyráběl na sporáku raketové palivo. Na kolej museli hasiči. Ano, chemický pokus studenta z amerického Utahu skončil výbuchem. Chlapík chtěl na sporáku vyrobit raketové palivo. Místo toho mu ale směs explodovala a vyrobila ohnivou kouli. Tahle situace není moc odlišná od českých vysokoškolských kolejí, kde studenti taky rozdělávají oheň. Tady je to ale kvůli tomu, že už 10 let nefunguje topení. Anonymous vytáhli do kyberválky s Ruskem. Ukrajina rekrutuje hackery. Ano, mezinárodní hackerská skupina Anonymous vyhlásila ruskou kybernetickou válku. Chtějí tak chránit kritickou infrastrukturu a hlavně zmást ruské jednotky. Skupina toho chce dosáhnout tím, že Google Chrome v ruských armádních počítačích vymění za Internet Explorer, podle kterého ještě žádná Ukrajina neexistuje a hlavní fronta je v Mandžusku. Legendární boxeři Kličkové jdou válčit. Demokracie se nemůže bránit sama, vzkazují. Ano, jedni z nejlepších boxerů historie, ukrajinští bratři Vladimír a Vitalij Kličkové, narukovali do armády a chystají se bojovat proti invazi. Už teď se spoustě ruských vojáků moc válčit nechce, ale bude to zajímavější, když budeme sledovat jejich morálku, až pancíř z prvního tanku prorazí nekompromisní spodní hák. Ano, situace na Ukrajině je nadále složitá. Ruská armáda pokračuje na Kyjev a do Kyjeva, zatímco Evropská unie vyhlašuje strašně přísné sankce, ze kterých mají Rusové legraci. A Amerika se tváří, že to vlastně není její problém. A všichni společně vyvěšují vlajky a promítají ukrajinské národní barvy na různé budovy. Prostě klasická válka v Evropě 21. století. A při té příležitosti si dneska uděláme takový malý historický exkurs. Ještě před pár dny se našlo celkem dost lidí, včetně odborníků, kteří si mysleli, že se současná situace tak nějak uklidní. K invazi na Ukrajině téměř jistě nedojde, říká historik a vysvětluje proč. Tenhle názor byl celkem pochopitelný. Bylo těžké si připustit, že někdo chce rozpoutat válku, která ani moc nedává smysl. Ale i když diskutující na novinkách tvrdí něco jiného, Amerika není jediná velmoc, která má historicky ve zvyku obsadit všechno, co se dá. Putin si totiž plní svůj sen o velkém, mocném Rusku. A o velké, mocné ruské říši. Podle něj Ukrajina nemá právo na samostatnou existenci a je jenom umělým konstruktem, který si ruské území prostě vypůjčil. Putinův narrativ je vlastně velmi archaický, pochází ještě z carských dob. Tehdy panovala koncepce, že ruský národ je jako trojediný bůh, složený z Rusů, Ukrajinců a Bělorusů. Momentálně je to právě Ukrajina, kdo na tuhle dementní caristickou představu doplácí. Historicky ale rozhodně nejsou jediní. Třeba heslo války zahrnující Rusko na anglické Wikipedii má přes 170 různých kapitol. Víc už jich mají jenom hesla, seznam válek zahrnující Středozem a seznam mobilních aplikací Vlastimila Válka. On totiž Putin v podstatě následuje ruskou a sovětskou představu posledních stalet. Neměli bychom zapomínat, že Putin není nějaký apoštol seslaný hořícím keřem, aby tady na zemi vedl debilní konflikty. Je to úplně stejný obyčejný magor jako spousta obyvatel Kremlu před ním. Už třeba Stalin, člověk, kterého má současný prezident na plakátě nad postelí, byl normální bankovní lupič z Gruzie. A Putin, člověk, který je na rozdíl od Stalina naprosto vyrovnaný člověk, a proto má mimochodem teplákovku za 90 litrů, ještě celkem nedávno vozil opilce ojetou Ladou. Občas jsem si musel přivydělávat jako řidič taxíku. Je nepříjemné o tom mluvit, ale bylo to tak, odhalil Putin. Asi není děsivější představa, než že se ve 3 ráno vezete taxíkem, v zatáčce vám na kobereček spadne kebab a za volantem sedí Putin. A nebo pokud jste ovčáček, tak to je představa, u které se škrtíte páskem a penis strkáte do Lego modelu družice Sputnik. Bavíte se? Jo? Fakt se bavíte? No tak výborně, v tom případě nás sledujte i na MOL TV.
a odebírejte náš MolTV kanál. Tady někde to je, kde je spousta placeného obsahu a spousta bonusového materiálu a spousta dalších věcí a spousta skvělých jiných věcí a ještě dalších věcí než těch věcí, o kterých jsem mluvil. Putinův hlavní argument byl, že jeho útok na Ukrajinu je jenom reakce na agresi Západu. Dneska se proto podíváme na pár ruských invazí za poslední století, abychom si trochu vyjasnili tu představu, že Putin je jenom takový míru milovný mužik, kterého prostě vyprovokovalo NATO, EU, Červený kříž a porážka hokejového nároďáku. A pojďme začít lehce před druhou světovou válkou. Pokud ji neznáte, tak to je ta válka, které se v roce 2030 bude říkat ta menší. Tehdejší vůdce Stalin si totiž řekl, že Adolfovi tu pozici největšího zmetka 20. století přece nedá zadarmo. Takže v září 1939 napadli Polsko oba dva. Hitler ze západu a Stalin obsadil východní část. Je vůbec v lidských dějinách někdo, kdo to schytával víc než Polsko? Schválně. Tohle je mapa zemí, které za posledních pár stovek let napadly polské území. Jsme tam i my. A to se do té grafiky ještě nevlezl Kamerun a Uruguay. Polsko buď polovině světa dluží prachy, nebo je někde pod Vratislaví tajné naleziště zlata a Viagry. Poláci ale nebyli jediní, koho tehdy Sovětský svaz napadl. Už v prosinci 1939, tedy dva měsíce po útoku na Polsko, zahájili Sověti útok na Finsko. My jsme to tady říkali už včera. Známá vojenská poučka říká, že nikdy není dobré útočit na Rusko v zimě. Zjistil to Napoleon i Hitler. Ale víte, na koho je ještě pitomnější v zimě útočit? Na Finsko. Jak chcete porazit zemi, která má lyžařské jednotky a místo koní používá soby? Představte si, že je minus 30. Vy se po pás brodíte ve sněhu, zleva na vás útočí biatlonisti a zprava z kvadra pěkně nasraných sobů. To prostě nejde. Jo, a do toho po vás střílí nejlepší snajper v dějinách. Tohle je Simo Heha, nebo jak se to čte. Absolutní legenda a odstřelovač, který za relativně krátkou válku dokázal zlikvidovat přes 500 sovětských vojáků. Mimochodem, tenhle člověk si ustřílení zásadně nelehal a neměl ani dalekohled. A když máte proti sobě frajera, který na vás nepotřebuje ani mířit, tak se není čemu divit, že Sovětům se i přes obrovskou převahu podařila urvat jenom relativně malá část finského území. Po konci druhé světové se ale všechno změnilo. Stalin byl mrtvý, Hitler taky a Rusko už nikdy nikam další tanky posílat nemuselo. Vážení posluchači, vysíláme zvláštní provolání předsednictva ústředního výboru Komunistické strany Československa. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Ale to by nebylo Rusko, že jo? U Korbida sice proběhla výměna, ale na útočné politice se toho moc nezměnilo. Když si totiž nějaký stát do 5000 kilometrů od Moskvy řekne, že už možná nechce pětiletky a pracovní tábory, tak to většinou končívá okupací. Československo ale samozřejmě nebylo první, komu Sovětský svaz přijel poradit. Už další den ale Sovětský svaz rozhoduje potlačit revoluci silou. 4. listopadu začíná ofenzíva proti Budapešti. S tak velkou silou nás napadli Sověti. Neexistovala šance, jak bychom jim mohli čelit. Už proto se naše skupina místo zbraní chopila příprav proti sovětských letáků. Maďaři čelili nejen početní přesile. Sověti proti nim nasadili tanky i letadla. Ano, historie 20. století vypadá ve velké části Evropy tak, že někdo řekl moc nahlas Marshallův plán a do 2 hodin měl v kuchyni slzný granát a bystu Lenina.
Sovětská rozpínavost je ale v duchu komunismu rovnostářská a inkluzivní. Takže se samozřejmě nezaměřuje jenom na Evropu. Kvůli tomu, jak dlouhou dobu v Afghánistánu strávili Spojené státy, se občas dá zapomenout, že tam Rusko na pár let nakouklo taky. V neděli začne stahování sovětských jednotek z Afghánistánu. V průběhu 3 měsíců opustí Afghánistán polovina sovětského kontingentu. Zbylá část se stáhne do dalších 6 měsíců. Vojska se ke stahování připravují soustředěním nedaleko města Džalalabádu. Odtud povede jejich cesta přes 140 kilometrů vzdálený Kábul do vlasti. Současně se dokončuje předávání kasáren a jejich zařízení afgánské armádě. Jde o obytné prostory, nemocnice se zařízením, kluby, jídelny, ale i například pekárny. Celková hodnota nemovitostí i zařízení činí 600 milionů rublů. Sovětská armáda je předává bezplatně, protože, jak říkají sovětští velitelé, úloha omezeného kontingentu skončila, ale sovětsko-afgánské přátelství pokračuje. Sovětský svaz strávil v Afghánistánu celkem 9 let. Sovětská armáda měla opět, jako vždy, velkou početní převahu, ale afgánští mujahedíni se i díky západním penězům a zbraním dokázali ubránit. Navíc, pokud si myslíte, že dobít Finsko je fuška, zkuste někdy okupovat Afghánistán. Ale pak už s tím byl fakt utrum. Přišel totiž rok 1991, Sovětský svaz zanikl, Amerika přestala být takový problém a Rusko už nemělo potřebu jezdit na výlet do suverénních států. Obrněné jednotky ruské armády údajně vstoupily na gruzínské území a jsou pouhých 80 kilometrů od hlavního města Tbilisi. Navíc prý otevírají druhou frontu v autonomní Abcházské republice. Ups, OK, tak maximálně ještě do Gruzie. No, vy toho naděláte. Ale ruské invaze mají v poslední době jedno společné téma. Zkuste si všimnout, jestli mezi válkou na Ukrajině a konfliktem v Gruzii nenajdete nějakou paralelu. Pouhých 5 dní trvala válka mezi Gruzií a Ruskem. O 10 let později situace na Kavkaze zůstává stále napjatá. Gruzínci se s odtržením a ruským uznáním nezávislosti Jižní Osetie a Abcházie nikdy nesmířili. Nesmíme se bát nazývat věci pravými jmény. To, co dělalo a dělá Rusko proti svrchovanému státu, je válka mezi Ruskem a Gruzií. Je to agrese, je to okupace a je to popření všech mezinárodních norem. Přestřelky mezi osetinskými a gruzínskými vojáky tehdy přerostly do regulérní války, do které se naplno zapojila i ruská armáda. Přesně tak. Dmitrij Medvěděv, což je takový Putinův lepší ovčáček, řekl, že vstup Gruzie do NATO by měl strašlivé následky. Jo, být samostatný stát sousedící s Ruskem je prostě paráda. V podstatě to znamená, že si můžete dělat, co chcete, dokud to neznamená vstoupit do NATO nebo být Ukrajina. Takže, až vám zase někdo bude tvrdit, že Putin válku vlastně ani nechtěl a donutil ho k ní Západ, poraďte mu, ať se přestěhuje do Moskvy. Zkusí třeba jenom lajknout Facebook Severoatlantické aliance a máte od něj navždycky pokoj. Počkejte, nikam nechoďte, máme toho pro vás mnohem víc. A to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super, tohle taky určitě a tohle taky určitě. No a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat a to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak a to je všechno a dávejte na sebe pozor.